naši andělé strážní, Eckhart Tolle. Vše v přírodě, každá květina, každý strom a každé zvíře nás může mnohému naučit. Opravdové štěstí se ukrývá v jednoduchých, zdahlivě nezajímavých věcech. Ale uvědomovat si malé, tiché chvíle, na to potřebuješ být potichu uvnitř. Buď v klidu, pozoruj, naslouchej, buď přítomen. Přiveď k vědomí všechny jemné zvuky přírody, šepot větrem unášených listů, kapky deště, vzukot hmyzu, švitoření ptáků za úsvitu. Oddej se plně naslouchání. Za zvukem je něco víc. Tajemná svátost, kterou nelze uchopit pomocí myšlenek. Podívej se na strom, na květ, na rostlinu. Nech své vědomí na nich spočinout. Podívej se, jak jsou pokojné, jak hluboce jsou zakořeněné v bytí. Dovol přírodě, aby tě naučila klidu. Všechno v přírodě, každá květina, každý strom a zvíře nás něco naučí, dokážeme-li se zastavit a naslouchat. Když sledujeme živého tvora pozorně, můžeme opustit mysl a navrátit se do přítomnosti, což je přesně tam, kde žijí zvířata neustále, plně oddána proudu života. Je úžasné pozorovat živé zvíře, protože na sebe nemá žádný názor. Prostě je. Právě proto je se psem taková psina. A proto kočka přede. Když hladíte psa nebo nasloucháte kočičímu předení, myšlenky na chvíli odejdou a vesmír ticha uvnitř vás otevře dveře bytí. Důležitá role našich malých přátel na tomto světě nebyla dosud plně uznána. Zachraňují miliony lidí od šílenství. Stali se z nich naši andělé strážní. Většina z nás žije ve světě mentální abstrakce, konceptů a představ. Ve světě myšlenek jsme ponořeni do neustálého proudu duševního hluku. Vypadá to, že nemůžeme přestat myslet. Stejně jako pes miluje ohryzávat kosti, stejně tak lidská mysl miluje své problémy. Ztrácíme se v konání, přemýšlení, vzpomínání, očekávání. Bloudíme labyrintem překážek a světem problémů. Příroda nám ukazuje cestu k sobě domů, cestu z vězení
vlastních myslí. Zavři oči a nahlas řekni schválně, jaká bude má další myšlenka. Pak buď stejně bdělý jako kočka číhající u myší díry. A možná zjistíš, že za naprosté bdělosti další myšlenka nepřijde. Žil jsem s mnoha zenovými mistry. Všichni byli kočky a kocouři. Miliony lidí, kteří by jinak zešíleli z věčných starostí o budoucnost a z problémů pramenících z minulosti, jsou svými zvířecími miláčky navraceni zpět do přítomnosti. Znovu a znovu si tak uvědomují radost ze života. Zapomněli jsme, co dosud znají kameny, rostliny i zvířata. Zapomněli jsme být v klidu, být sami sebou, být tam, kde je život, tady a teď. Pes žije v přítomnosti a proto vás může učit nebo vám přítomnost připomínat. Buď bdělý, když pozoruješ psa, jak si hraje nebo jak odpočívá. Dovol živému tvoru, ať tě učí být v klidu. Tady a teď. Oslavuj život tím, že budeš přítomný. Být v klidu je pro psa přirozený stav. Rozdíl mezi vámi a vaším psem je ten, že vy máte problémy a on je nemá. A zatímco u vás jsou chvilky štěstí vzácné, váš pes se ze života těší neustále. Stačí sledovat psí oháňku. Na některé pejsky se jen podíváte klidně po očku a oni hned zavrtí ocáskem. Život je krásný, život je prima. A nějak si to nepotřebují odůvodňovat. Je to přímé poznání. Člověk řekne, mám se rád, nebo nenávidím se. Pes řekne, haf, haf, což v překladu znamená, já jsem já. Říkám tomu integrita, být v souznění sám se sebou. Pes si neumí o sobě udělat mínění, ať dobré či špatné. A proto nemá důvod si na něco hrát a mít či nemít se rád. Nemá ego. Učí nás svobodně a bez pocitu vlastní důležitosti. Je to mocné duchovní učení. Klíčem k proměně je být kamarád s přítomným okamžikem. Nezáleží na tom, jak se to stane. Dej tomu souhlas. Dovol to. Zůstaň u toho. Ano, to nás učí psi. Já to jen překládám do slov. Dovol svému psovi, aby tě vzal každý den na procházku. Prospěje to tvému tělu a prospěje to i tvé duši. Psi kolem sebe šíří dobro, na které lidé slyší. Jedna z radostí, které zažijete při venčení psa, je, že často potkáváte lidi, kteří vám hned
otevřou své srdce. Samozřejmě, že se nezajímají o vás. Chtějí si jen pohladit vašeho psa. Psi nám nabízejí obrovskou možnost, hlavně lidem, kteří jsou vězni svého ega. Milovat a být milován bezpodmínečně. Psi jsou s lidmi po tisíce let a nyní je pouto mezi nimi pevnější než kdykoliv předtím. Jejich svatým údělem je nám pomáhat. Vždy je to však oboustranné. Tím, že psi žijí s lidmi, rozšiřuje se jim vědomí. Je to vzájemné, protože psi a kočky žijí stále v původním stavu spojení s veškerým bytím. Mohou nás k tomuto stavu navrátit. A když se to podaří, původní stav se prohloubí a stane se vědomým. Neklesáme pod hladinu myšlenek. My se na dně povznášíme. Příroda nás učí být v klidu. Nepřebijeme-li ji tokem myšlenek. Vnímáme-li přírodu, aniž bychom museli nazývat věci jmény, nastává velmi hluboké souznění. Když nepřehlušíte svět slovy a označeními, vrátí se do vašeho života onen zázračný pocit, který se vytratil hodně dávno. V dobách, kdy lidstvo místo, aby používalo rozum, začalo být posedlé rozumem. Hloubka se navrátí do vašeho života. Vše začne vonět svěže. Vše začne být cítit novotou. Co to je, co lidi tak okouzluje na zvířatech? Jejich podstata, jejich bytost. Ta není zahlcena myslí, jak je tomu u většiny lidí. A kdykoliv pocítíš tuto podstatu u jiného tvora, pocítíš a poznáš ji i sám u sebe. Každá bytost je zábleskem božství, či snad vyššího bytí. Pohleď do očí psovi a poznej tuto nejniternější podstatu. Sily přítomen. Cítíš duši všeho. Cítíš jedno vědomí v každém stvoření. A pak vše miluješ jako sám sebe. Láska je hluboké souznění s ostatními bytostmi. Poznáváš sebe a svoji podstatu nalezáš i v druhých. Už víc nemůžeš působit druhým utrpení. Nejsi oddělen od celku. Jsi v jednotě se sluncem, se zemí, se vzduchem. Život ti nepatří, ty život jsi. Jeden život, jedno vědomí na sebe bere podobu muže či ženy, stébla trávy, psa, země, slunce, galaxie. Je to hra tvorů a tvarů. Je to tanec života. V konečné podobě nejsme odděleni ani jeden od druhého, ani od žádného živého tvora, květiny, stromu, kočky, psa. Můžeš se v nich poznávat, zachytit podstatu, kterou jsi. Klidně to nazvi Bohem.
Křesťanství má proto krásný obraz. Miluj stvořitele v každém stvoření.